Dobrý den, mé jméno je Anna Jeníková a chtěla bych vám představit svoji práci na téma verifikace ozařovacích plánů pro rakovinu plic. Cílem mojí práce bylo nasimulovat a verifikovat 5 ozařovacích plánů pro 5 různých pacientů s rakovinou plic. V medicíně se používá ionizující záření na ničení rakovinných buněk a léčbu rakoviny. Tímto se zabývá obor radioterapie či teleterapie, což je specifický zevní ozařování, tudíž zdroj ionizujícího záření je mimo tělo pacienta. Ionizující záření může být doručeno buď radioizotopovým ozařovačem či lineárním urychlovačem, se kterým jsem v této práci pracovala i já. V této práci jsem pracovala s lineárním urychlovačem značky Varian typu TrueBeam. Ozařovali jsme Phantom Octavius 4D, ve kterém byl uložen Octavius detektor 1500, detektor, který měřil dávku a její rozložení. Samotná verifikace probíhala ve více krocích. Prvním z nich bylo kalibrovat detektor. Ten byl ozářen 2 gray na poli 10x10 cm. Následně jsme použili každý ozařovací plán k ozáření detektoru s Phantomem. Ten měřil dávku a zaznamenával ji do diagramu vygenerovaného v prezentaci. A následně na vygenerovaná data byla použita gamma analýza. Gamma analýza je matematický model, podle kterého vyhodnocujeme naměřená data. Skládá se ze 2 částí. Jedna z nich se zabývá rozdíly dávek v samotném naměřeném poli a druhá, distance agreement, se zabývá rozdíly dávek mezi naměřeným polem a ozařovacím plánem. Z těchto kritérií nám musí být, aby daný bod naměřený vycházel jako úspěšný, musí být gamma score, vyhodnocená metrika, nižší než 0,1, aby prošel. Data jsme vyhodnocovali podle 2 nastavení gamma analýzy. První bylo 3 mm 3% a druhé 2 mm 2%. První nastavení 3 mm 3% vychází jako mírnější a 2 mm 2% jako přísnější. 2 mm 2% se kvůli své přísnosti nepoužívá v praxi. Pro každého pacienta byla udělena objemová analýza. Pro pacienty 1 až 4 to bylo s nastavením 3 mm 3% i 2 mm 2%, u posledního 5. pacienta pouze 2 mm 2%. U objemové analýzy se díváme na každý bod a jeho úroveň dávky. Pokud je 90% bodů s danou úrovní dávky nepřesáhlo gamma score 0,1, byla přidělena zelená barva. Pokud gamma score 0,1 nebylo překročeno u pouhých 70 až 90%, byla přidělena žlutá barva. Pokud u méně než 70 byla přidělena červená. U prvních 4 pacientů lze demonstrovat, že analýza pro 3 mm 3% je benevolentnější, tudíž přidává více zelených bodů než 2 mm 2%. Je to způsobeno tím, že může být vyšší rozdíl dávky 3% a vyšší i vzdálenost pro distance to agreement 3 mm než při 2 mm 2%. U každého pacienta můžeme vidět jeho objemovou analýzu. Závěrem bych chtěla poukázat na určité nedostatky mojí práce. Tím může být malý počet pacientů, jejichž plány jsme verifikovali, bylo jich pouhých 5. Pro budoucí práce se bude hodit větší počet pacientů, jejichž plány analyzujeme. Též bych chtěla poděkovat Ing. Tereze Hanušové, PhD, za to, že mi umožnila měřit a ozařovat v ozařovně Fakultní Thomayerovy nemocnici v Praze. Děkuji za pozornost.